Dobrý den, zdravím vás z Kupkola. Počasí venku se nám začíná kazit a pomalu se začínáme přesouvat s našima kolama dovnitř, což znamená, že začíná sezóna cyklistických trenažerů. My jsme pro vás letos nabídku našich trenažerů poměrně hodně rozšířili, takže jsme se rozhodli natočit takovýhle krátký video, kde si ty trenažery představíme, ukážeme si, jaký jsou mezi nima rozdíly a ukážeme si na to, jaký trenažery budou vhodný pro člověka, který je třeba mírně pokročilý, jaký trenažery jsou vhodný pro člověka, který je, řekněme, na profesionální úrovni, abyste byli schopni si vybrat trenažer, který bude právě pro vás a neplatili třeba zbytečně za věci, které nevyužijete. Pojďme se na to rovnou podívat. Začneme u tohoto trenažeru, který je nejlevnější ze všech, který tady máme. Máme je vlastně seřazený tak nějak přibližně podle ceny. Tohle je Elite Tuo a je to trenažer, jak jsem říkal, který je zdaleka nejlevnější. Už na první pohled určitě vidíte, že se konstrukčně velmi liší od toho zbytku. V podstatě funguje tak, že zadní kolo se upne mezi tyhle dvě ramena a plášť se opře tady vzadu o ten elastogelový váleček. Ta nízká cena samozřejmě jde ruku v ruce s nějakýma kompromisama, který jsme nucený udělat. V případě tohoto trenažeru se jedná o to, že ten trenažer je schopen vyvinout odpor, který se rovná stoupání asi 10%. Abych to dal do nějakého kontextu, těch 10% prostě není moc. Pro člověka, který má něco najetý, tak těch 10% jako nebude dostatečná výzva. Ono to pak funguje tak, že jakmile překročíte to stoupání, tak ten trenažer už vlastně jakoby nedává víc. To znamená, že pokud jste trošku vyježděný, tak je možná na místě zvážit nějaký trošku silnější trenažer, k těm se dostaneme potom. U tohoto trenažeru je taky potřeba počítat s tím, že patří určitě k těm hlučnějším. Pro lidi, kteří bydlejí třeba v paneláku, tak je potřeba počítat s tím, že jakmile na ten trenažer sednete a rozjedete se, tak všichni sousedí o vás okamžitě budou vědět. Další věc, kterou je potřeba vzít v úvahu, je ta, že ten plášť, jak jsem říkal, je opřený tady vzadu o ten elastogelový váleček a není možný tam používat klasický plášť. To znamená, je potřeba dokoupit speciální plášť na trenažer. Pokud to budete používat s klasickým pláštěm, tak zničíte jak ten plášť, tak ten trenažer a vlastně nikdo vám neuzná žádnou reklamaci, protože takhle se ten trenažer prostě používat nemá. Takže byť ten trenažer je hodně finančně výhodný, je potřeba počítat s další investicí ve formě toho pláště, je potřeba počítat s tím, že je o něco hlučnější a ten odpor je prostě menší. Pojďme se rovnou posunout mezi ty trenažery, které jsou, řekněme, nejlíp prověřený, jsou obecně nejoblíbenější a v rámci nějakého poměru kvalita-cena jsou určitě nejvýhodnější. Jedná se o trenažery Elite Suito a Elite Diretto. Tyhle ty trenažery jsou nejvýhodnější pro drtivou většinu cyklistů. Jak jsem mluvil u toho Tua, o tom odporu, tam bylo 10%, tady je v případě Suita 15%, v případě Diretta 14%. Tenhle ten odpor pro drtivou většinu lidí bude naprosto dostačující. Záleží samozřejmě na tom, jaký konkrétně máte převody na vašem kole. Nicméně pro běžného člověka, který prostě jezdí ročně 5, 6, 7, 8 tisíc kilometrů, tak tohleto bude stačit. Rovněž bych taky upozornil asi na to, že tyhle ty trenažery už jsou daleko tižší, než je to Tuo. V podstatě ten zvuk toho trenažeru asi ani neuslyšíte přes zvuk toho samotného kola. Ty trenažery už jsou s přímou montáží, to znamená, fungují trošku jinak než to Tuo, semka se nasadí kazeta a ten řetěz vlastně takhle vede okolo, i díky tomu je ten trenažer schopen simulovat daleko vyšší odpor. Ty trenažery, tyhle ty dva jsou si velmi podobný s tím, že je potřeba upozornit na to, že to Diretto má v sobě integrovaný wattmetr. To znamená, že je schopno samo si měřit výkon. V případě Suita je potřeba počítat s tím, že tam ten výkon se počítá skrz nějaký vzoreček, takže je potřeba tam počítat s nějakou nepřesností. To Diretto díky tomu integrovanému wattmetru je prostě daleko přesnější, to znamená, je to nejvýhodnější volba, jak jsem říkal, pro drtivou většinu lidí. Pokud se přesuneme sem do té sekce, tak tady máme trenažery, které jsou už finančně trošku náročnější, trošku si za ně připlatíme a ukážeme si teďka, jaký výhody ty trenažery mají, abyste byli schopni posoudit, jestli ty výhody vlastně za to stojí. Co se týká tohoto trenažeru, tak to je Elite Avanti. Tam to stoupání, o kterém pořád mluvím, je 18%. Už je to poměrně vysoko, běžný člověk na to
nedosáhne většinou, už to trošku hraničí s nějakým s člověkem, řekněme, na profesionální úrovni, takže je potřeba zvážit, jestli se vám tohleto vůbec vyplatí. Co se týká výhod tady toho trenažeru proti jiným, tak takovou novinkou letošního roku, respektive tohoto Avanti, který je na trhu nový, je to, že má integrovanou Wi-Fi. Ta se hodí v případě, kdy člověk plánuje v rámci těch aplikací jezdit nějaký závody, závodit proti jiným cyklistům, protože standardně to funguje tak, že ten trenažer se napojí na telefon, respektive třeba tablet nebo televizi a až ten přístroj se napojí na Wi-Fi. V případě toho Avanti přímo ten trenažer se napojí na Wi-Fi, což zajišťuje o něco plynulejší přechod těch dat a celý to běží prostě o něco líp. Bavíme se však v rámci těch závodů. V rámci nějakého běžného provozu, když prostě chcete přijít z práce, sednout na trenažer, tak je to v podstatě jedno, jestli tu Wi-Fi tam máte nebo ne. Co se týká dalších vychytávek u toho Avanti, tak jsou to tyhle ty nožičky, kterým se říká FlexFeed. Ty zajišťují to, že ten trenažer se může maličko takhle vyklánět do stran, což o něco líp simuluje přirozený pohyb toho kola. A zároveň tenhle trenažer je schopen běžet i bez zapojení do sítě. Samozřejmě má potom nějaký omezený funkce, nejde to úplně na 100%, ale pokud člověk by třeba chtěl někam cestovat a chtěl by si vzít sebou ten trenažer, tak v nějakém omezeném provozu ten trenažer je schopen prostě fungovat. Pokud se podíváme na tenhle trenažer, tak to je model Diretto XRT, což je v podstatě vyšší model toho Diretta, o kterém jsme mluvili už před chvilkou. Tím hlavním rozdílem, respektive jediným, je to, že tohle je stroj, který už dovede simulovat stoupání až 24%. Je důležité upozornit na to, že 24% už je opravdu hodně. Je to pro lidi, kteří jsou opravdu profíci, je to pro lidi, kteří jsou velký, kteří jsou silní a pro člověka, který má, řeknu, prostě do 90 kg, tak nemá moc smysl, pokud se jako nepočítá jako profesionál, nemá moc smysl do tohoto investovat, protože zdaleka na těch 24% nedosáhne. Daleko spíš ten člověk využije trenažery s nižším odporem, jako jsme si ukazovali před chviličkou. Pokud se přesuneme mezi trenažery, který spadají do té finančně nejvyšší kategorie, tak tady máme zástupce dalšího Elitu a konkrétně U102, který nahrazuje model U101 z předchozího roku. Tohle je vlastně spojení toho Diretta XRT, o kterém jsem mluvil teďka, a toho Avanti, o kterém jsem mluvil předtím. Odpor zase 24%, je to vysoký odpor, je to pro profíky, je to pro opravdu hodně silní lidi. Zároveň to v sobě má výhody toho Avanti, to znamená integrovaná Wi-Fi. Člověk, který chce jezdit závody, tak to určitě využije. Člověk, který neplánuje jezdit závody, tak je to pro něj vlastně zbytečný. Máme tady zase ty nožičky FlexFeed, které umožňují vyklánění do stran, což je věc, která líp simuluje běžný pohyb toho kola. A zase U102 je schopný fungovat i bez připojení k proudu, zase v trošku omezeným režimu. Určitě si také všimnete toho, že už tady je předinstalovaná kazeta, to znamená, kdo jezdí na 12kovém Shimanu, tak nemusí řešit kazetu, může to rovnou napojit a jet. Úplně nejlepší trenažer, který máme letos v nabídce, tak je Tacx, respektive Garmin 3M. O tomto trenažeru by se dalo natočit samostatný video, má obrovské množství výhod. Je taky samozřejmě potřeba upozornit na to, že finanční rozdíl mezi tímhletím trenažerem a těma základníma, který jsme si ukazovali na začátku, už je v řádu desítek tisíc. Každopádně, kdybych měl úplně shrnout hlavní výhody tohoto trenažeru, tak v první řadě je to konstrukce. Ten trenažer vlastně funguje na systému elektromagnetů, který jsou takhle umístěný tady a ten odpor se nevytváří skrz řemen, ale právě skrz ty elektromagnety. Což zaručuje hlavně daleko tichý chod. O tomhletom trenažeru v podstatě vůbec nevíte, když jedete. Ten trenažer je extrémně tichý. Další velkou výhodou je to, co tady můžu takhle ukázat. Ten trenažer se takhle hejbe, má tu pohyblivou základnu, to znamená, ten trenažer dokonale vlastně simuluje přirozený pohyb na tom kole jako takovém. Zase, jak vidíte, je tam předinstalovaná kazeta, takže kazetu vůbec nemusíte řešit. Tohle je trenažer opravdu pro ty nejnáročnější, je to silný trenažer, stoupání až 25%, to znamená, je to trenažer opravdu pro profíky. Pokud bychom si to tady měli nějakým způsobem shrnout, tak pokud se na to podíváme, tak víceméně od toho Diretta XRT tímhletím směrem, to jsou trenažery, které jsou opravdu pro lidi, kteří jsou hodně vyježdění, jsou na profesionální úrovni, jsou velmi silní a využijou věci, jako je odpor,
simulující stoupání 24%, po případě integrovaná Wi-Fi, všechny tyhle ty vychytávky, který ten člověk využije, tak se pak samozřejmě promítají v té ceně. Pokud jste běžný člověk, nebo třeba pokud to kupujete pro někoho, kdo je běžný cyklista, pokročilý cyklista a má nájezd, řekněme, jak jsem říkal, do nějakých těch 8000 km ročně, tak mu úplně bude stačit trenažer, jako je Suito, po případě Diretto. Jak jsem zmiňoval, to Diretto je nejlepší volba v rámci poměru cena-kvalita, protože splňuje drtivou většinu věcí, které od toho trenažeru očekáváme. Zároveň jen na začátku té řady, to znamená, je finančně nevýhodnější, s tím Suitem jsou na tom velmi podobně, respektive možná bude i levnější a zároveň má ten integrovaný wattmetr, to znamená, ten výkon vám ukáže zcela přesně. Kdo chce vyloženě prostě ušetřit, kdo do toho nechce dávat moc peněz a je připravený dělat obrovský kompromisy, tak ten si může pořídit tady to Tuo, jak jsem říkal, finančně nejvýhodnější ze všech, je potřeba ale počítat s tím, že je tam nízký odpor a obrovský hluk. V těch trenažerech se potom setká všechno, o čem jsem mluvil, to znamená, ty trenažery jsou silný, jsou tichý a finančně výhodný. Za nás je to všechno, pokud by vás ještě něco napadlo, mrkněte do popisu, popřípadě nám napište na info@kupkolo.cz, kde vám samozřejmě rádi poradíme a budeme se těšit.